3, 2, na teď. Little do you know how I'm breaking while you fall asleep. Já tady ráda chodím, protože se mi tady líbí a že lidi mi pomáhají a že tady se cítím nejlíp. Že pro mě je to také hezké, že se všichni můžou kamarádit spolu a prostě se mi to tady líbí. Kluci, co tady chodili před 15 lety, tak se ozývají, jak se mám, jak se daří Sokolovi, jestli jsou tady ještě ti pracovníci. Že ti kluci vlastně říkají, kdyby nebyl klub, tak prostě kde bych byl? Byl bych na ulici, nebo bych někde fetoval. Jo? Takže to je pro mě to, proč tu jsem. Já to vidím tak jakože zpětně, že oni už mají svoje rodiny, svoje děti a furt vzpomínají na nás, jakože v dobrém. A Davide, je to tak? No ne. Vím, že tady je, jakože, neobezpečno a vím, že ty si nic nevzal. Poprvé, jak jsem tady přišla, tak mě Mirek, tady ten kluk, no, on mě přivezl tady s mojí sestrou a Marketka nám hned dala o malovánku. Důležité je fakt pracovat, vy to víte, že? Chci písničku. On se jednou pohádal s nějakým klukem, Lukášem, ale on ho jakože šikanoval. Já ty malé oči, já se tady tím. Tak jo, tak z boku jak dělej. Nám to jedne paní v Krnově. Která je na? Voltičku. Že jich si udělá znovu radost. Little do you know how I'm breaking while you fall asleep. Little do you know I'm still haunted by the memories. Little do you know I'm trying to pick myself up piece by piece. Little do you know I need a little more time. Underneath it all, I'm held captive by the hole inside. I've been holding back for the fear that you might change your mind. I'm ready to forgive you, but forgetting is a harder fight. Little do you know I need a Hra už si tu chvíli, povídám si s pracovníky, chodím i ven, třeba někdy hra fotbal a baví mě někdy jsem na keramice, stíhám ze školy a hraju i fotbalek a někdy deskovky a někdy vařím. Je tu bezpečí, jakože tu nejšikana a neobližuje se tu. A to je aspoň dobrý, že aspoň někde venku třeba se pobijou a nadávají a šikana je venku. A tady ve klubu zase není, to je aspoň dobrý pro mě, že se nestává šikana tady. Holky, úplně jak živé. Jste možná lepší než rodiny, no. Moc pěkné. Tak prostě, že je bezpečí. A nikdo ho nemůže třeba zmlátit nebo nadávat mu. Ohrožovat třeba. Vyfotit ho nemůžu jako kyberšikanáta. Já jsem se ho zeptala, proč sem rád chodí, co tady rád dělá. A on mi řekl, že sem rád chodí, protože tady jsou dobrý lidi. A že tady jsou dobrý pracovníci a klienti a že nás má rád a tak. Já se tady mám fajn a já chci, aby moje děti taky. Tady chodili. Takže když já budu tady pracovat, tak třeba tady vezmu třeba moje děti. Tak budu jakože starší, aby prostě měli se dobře jako já. Říkali, že je to výborný. Paráda, to jsme rádi. Little do you know how I'm breaking while you fall asleep. Little do you know I'm still haunted by the memories.